Palantir, Facebook, Netflix, poměr zlatá vůči americkému akciový indexu S&P 500. A to je jenom výběr z titulů a z dotazů, který jste mi psali ať už na Facebook a nebo YouTube, a kde jsem vás minule vybídl, abyste se zeptali na to, co vás zajímá a já vám okomentuju svůj úhel pohledu na to. A začal bych asi rovnou tím ožehavým tématem na českém internetu, a to je, jsou akcie společnosti, společnosti Palantir. Zhodou okolností v úterý jsem přednášel na Vysoké škole ekonomické v Praze a tam jsem měl přednášku o načasování investic. A ten Palantir právě tam taky z pléna vlastně zazněl a udělali jsme se tam kompletní analýzu. Z té přednášky možná bude nějaký záznam nebo nějaký střih, ale abyste na to nemuseli čekat, tak vám v dnešním videu se podívám právě na ty jednotlivé tituly, které jste mi vlastně psali, ať už na sociální sítě a nebo na YouTube. Tak pojďme na to. První dotaz, který jste se ptali, tak vidíte ho před sebou. Rád bych se vás zeptal na akci společnosti Palantir. Uh, je to meme, ok, a nakupoval jsem docela vysoko, 34 dolarů, nyní dokupuju, uh, jaká je pravděpodobnost, že se v nějaké dohledné době dostaneme na 22 dolarů a A uh, Tak, pojďme se nejdříve podívat na graf a já vám trošku ukážu a řeknu uh, to, co si obec o uh, tady této analogii nebo filozofii investic uh, myslím a proč. Tak, máme před sebou teda akcie společnosti Palantir, kde vidíme, podíváme se na graf, podíváme se na fundament, ale zde vidíme, že vlastně ty akcie byly emitované v roce 2020. V oktobru přišel exponenciální růst, vlastně velké očekávání, nadšení po vychladn vychladnutí tohoto silného růstu. Trh a akcie přešly do rotace. No a následně vlastně přišlo silné vystřízlivění v, tom listopadu loňského roku, hlavně z toho důvodu, jak obecně obtíkali peníze z té amerických technologií a nejenom z amerických. A dostali jsme se vlastně zpátky do té oblasti emise, což je momentálně velmi silný support a úroveň. Samozřejmě chápu, že spousta investorů mají nakoupené akcie prostě někde v tom růstu a jakým způsobem k tomu přistoupit. Když to vezmu čistě podle analýzy grafu, protože o fundamentu a různých přístupů fundamentu máte na českém internetu celou řadu, tak já se na to podívám jenom ze svého úhlu pohledu, co mi momentálně říká graf. Co se týče aktuálního grafu, tak většinou ta IPO cena, ta emisní cena, je velmi silným supportem a rezistencí. Kde právě teďka ten Palantýr před několika týdny, protože toto je týdenní graf, se dostal a přesně na špičce té, té šipky jde vidět, že nastoupily objemy objem obchodu. A to je pro moje načasování. Podle čtení grafu velmi zajímavá informace, protože v zóně nebo v levelu, kde je ten trh, je to pro ten trh velmi a, signifikantní, vlastně psychologická úroveň, tak nastoupili kupci a snaží se, samozřejmě i v kontextu celého trhu, kde trh a hlavně americký trh se snaží korigovat, tak přišli kupci. OK? A to, co je pro mě důležité, takže teď momentálně z pohledu na časování, to je pro mě zajímavá akcie. Pokud se ta akcie dostane pod ty letošního roku, respektive pod absolutní lou, tak se otevře prostor do kamkoliv v podstatě dolů a já osobně bych ty akcie nedržel. Fajn, ale to je v situaci teď nákupu. Takže teď pro mě nákup, tak jak jsem to komentoval vlastně i v rámci Vysoké školy ekonomické, tak teď ta situace, ten, ta cena, poměr cena, výkon, respektive risk zisk je pro mě zajímavá. Maximálně riziko pro můj styl obchodování jsou ty absolutní minima. Pokud se dostaneme k 18 dolarům za barel, tam osobně vidím jednu ze silných rezistencí, kde bych minimálně část té investice nakoupil, teda pro prodal, pardon. A taková férová cena, dlouhodobě férová cena, v případě otočení sentimentu a růstu na technologických firmách, tak Palantir já osobně vidím k těm 22 dolarům za akcí. A tohle mi to ukazuje graf, protože to je ta férová cena. Pokud se půjdeme podívat ještě na to, jak vlastně Palantir prodával anebo nakupoval management. Hned ukážu. Tak Palantir, zrovna management, prodával kolem těch 22-24 dolarů za akci. To jsou ty místa i, kde jenom kde dostat, docházelo vlastně k té silné redistribuci těch akcí, ale kde se ho zbavoval i management. Takže pro mě momentálně to, že by akcie palantíru v nějaké dohledné době překonaly 22 dolarů za akci, tak to bych se raději soustředil na akci jiných společností. Pojďme se podívat dál a pojďme se podívat na akcie dál, co jste se ptali, ptali jste se na akcie Facebooku. Respektive už Meta Platforms po přejmenování. Z pohledu a Facebooku nebo respektive Meta Platforms a přišlo takový trošku obrat na v uvažování nebo vůbec ve filozofii firmy a přesunu z jedné platformy nebo z té hlavní platformy Facebook a tomu navázaných WhatsApp a tak dál, tak na přerod do právě do té metaverse, do toho metasvěta. A jde vidět, že právě je to velmi silný support, na který já jsem upozorňoval už v dřívějších videích, a kolem těch 180-190 dolarů za akcí. A teď je velmi dobré sledovat, jakým způsobem se budou snažit kupci stabilizovat právě hodnotu té společnosti a postupně akumulovat. To znamená, pokud uvidíme postupnou stabilizaci, rotaci, novou akumulaci tak Facebook je pro mě zajímavou akcí a z pohledu grafu a na fundament se můžeme podívat někde příště a pro postupnou akumulaci s prvním cílem ke 260 dolarům za akcí a potom případně 320. Pokud se Meta Platform dostane pod úroveň 140, tak rozhodně do nějakých velkých nákupů se zatím hnát nebudu a budu sledovat potom další případné supporty. Uh, tak, protože máme akcie Facebooku, respektive Meta Platforms. Uh, ještě když do této kategorie se podíváme na Netflix, kde ten vývoj grafu je, dá se říct, velmi podobný, tak uh, zde jde vidět, uh, a tady bych vám ještě zvětšil ten aktuální vývoj. Tak vidíme, že právě uh, Akcie Netflixu se dostaly právě do oblasti, kde dřív právě ty banky a instituce silně akumulovaly, s tam potom odstartoval ten další uptrend a růst. A po těch razantních výprodejích, teď momentálně Netflix bojuje o své silné support úrovně. Takže to je momentálně velmi důležitý support a podobná situace jako na meta platforms. To znamená Netflix, pokud bude schopen udržet ty úrovně nad 350 dolarů za akcie, a tak je pro mě zajímavý cíl až k těch 475 dolarů a s rozumným poměrem risku-zisku. Zase vidím, že neměli bychom se dostat výrazně pod 300 dolarů, takže ten poměr je pozitivní z pohledu a nějakého načasování investice. No a poslední poslední důležitý dotaz, který jsem zaznamenal momentálně. A tak je, jak se dívám vlastně na poměr, dlouhodobý poměr a zlata vůči S&P 500. To znamená poměr a Gold versus SPX. Tak Když se podíváme na ten graf a podíváme se zase na trošku větší historii, toto je týdenní graf, který poměřuje který poměřuje ceny zlata a indexu S&P 500. A jde vidět, že vlastně zlato přetahuje nebo přetláčí, je schopno být výkonnější než akciový index S&P 500 v období velmi silné inflace a vůbec nabídkových šoků, hlavně z komoditního trhu, kde právě v letech 1970, 1973 prošlo, až bych řekl, bublinovým způsobem 1980, kdy zlato výrazně překonalo, ale šestinásobně překonalo akciový index S&P 500. V momentě, kdy se stabilizovala v ekonomice, ve světové ekonomice, ceny, poměr nabídky a poptávky i z pohledu komodit, tak došlo k velmi vlastně návratu a i poklesu výkonnosti zlata oproti akciovému indexu S&P 500. Ono to samozřejmě souvisí i s tím, jakým způsobem se vrátili akciové trhy na svou růstovou trajektorii. A druhý takový silný na vlastně posílení zlata nastalo při začátku růstu úrokových sazeb a potom v hospodářské krizi 2008 a až 2012, kde byl větší zájem o to dávat peníze raději do bezpečných přístavů, jako je právě zlato. Momentálně jsme v, zase v situaci, kde jsme se vrátili do těch support úrovní. Roku 2013, 2014, 15 a vlastně historie se, jak je tomu běžné, opakuje. To znamená, momentálně jsme na hraně razantního zvedání úrokových sazeb. To zaprvé, a zvedání úrokových sazeb, a potom, to je první věc, a druhá věc je za vlastně silné růstu inflace, kde se jenom zvyšují pořád ty čísla budoucího růstu inflace a celkově i takového trošku dlouhodobě geopolitického, geobezpečnostního, geoekonomického rizika jo, v pohledu globálna. Takže já osobně, jak už mě znáte, poslední měsíce, možná rok, možná i rok půl, tak jsem za stáncem investic do zlata, stříbra, zlatých těžařů, stříbrných těžařů. Momentálně ta situace je zatím taková, že investoři zatím chápou aktuální situaci jako korekci toho dlouhodobého uptrendu věří jednotlivým vládám a centrálním bankám po té pandemii a po roce 2008, že opravdu jsou kompetentní ten trh podporovat a zachraňovat, a na základě toho zatím jde vidět, že jsou spíš peníze nebo tendence peněz dávat do akciových, akcí, akciových indexů, hlavně v Americe a mimo Evropu, anebo právě alternativních investic, jako jsou kryptoměny, bitcoin a tak dále. Takže a, toto je aktuální situace. Rozhodně na krátkodobějším grafu jde vidět začátek nějakého obratu na poměru zlato a akciový index S&P 500. Rozhodně bych to ale nedefinoval jako nějaký extrémní obrat trendu. Velmi důležité bude totiž sledovat, jestli se podaří udržet ten válečný ekonomický konflikt mezi Ukrajinou a Ruskem opravdu na tom ukrajinském území a nebo se začne v podstatě tady v tom letom se to přenášet do té globální ekonomiky a do nějaké té železné opony, záleží ještě, jak se k tomu postaví Čína a tak dál. Takže Zatím bych řekl, že ta aktuální situace z velké části je podobná nemovitostní krizi v Americe, kdy potom se to předlo do té globální ekonomiky, padl Lehman Brothers a vlastně projevilo se to v celém finančním sektoru, tak teď momentálně se toto ještě neděje a bude velmi důležité sledovat, jestli se to dít bude, Každopádně ten trend na jednotlivých komoditách, energiích a vlastně i zlatu je nastartovaný a s velkou pravděpodobností se to bude potom přelívat do dalších sektorů. A je to vidět i z komentářů jednotlivých členů České národní banky, jednotlivých členů vůbec centrálních bank, že ta situace je mnohem vážnější, než si momentálně asi investoři a účastníci burzovních obchodů vůbec uvědomují, protože zatím dochází právě k výprodejům, když se podíváme ještě na akcie Gazpromu, tak vidíme, že Gazprom proletěl nějakou dlouhou rotaci 2,15 za 20, jak kdyby tam nebyla, protože, a protože proto, protože ta situace prostě taková je a není vůbec vidět snahu ten trh o stabilizaci. Bude samozřejmě důležité, co se stane v Rusku po otevření, plném otevření akcí, ale lze očekávat, že tahle ta situace nebude mít jednoduchého řešení a rychlého návratu do nějakého dřívějšího normálu, kdybych to nazval. Takže toto je můj úhel pohledu na jednotlivé trhy a pokud máte jakékoliv dotazy nebo vás zajímá můj úhel pohledu na jakoukoliv další akci, tak samozřejmě v příštím videu se na to rád podívám. A, takže za mě díky a hezky zbytek dne.